Ahoj, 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 zdraví vás Krafák. Tohle bude trošku netradiční video, ne, že by to bylo něčím jiným rozdílný, ale já jsem zapomněl zapnout mikrofon, takže vám nahrávám zvuk zpětně. Máte to takový overkomentář. Každopádně tohleto je externí disk A-data, je to SSDčko, a zaujal mě na první pohled svým designem, protože nahoře to má takovou zajímavou prostě jako plochu, která svítí a je to RGB, takže to přidává přenosovou rychlost, jak všichni víme, a tady ukazuju na to, že je to připravený i na PS5 a Xbox novej a je to teda 512 GB, ale dělá se i 1 terabajtová varianta. A ten design ještě je zajímavý ze spoda, to uvidíme za chvilku, až to rozbalím. Tam je takovej kovovej prostě ten kovovej vzor, který se mi jako hodně líbil. Tak, každopádně má to, je to tam USB-Cčko, ale je tam i kabel, který je jakoby z Cčka na Ačko, takže to připojíte i do nějakého jako staršího počítače, pokud máte jenom výstupy jako z těch klasických USBček. Tohle je C na C kabel a co mě opravdu zarazilo je, že je fakt krátký, jo, má asi 15 nebo necelých 20 cm a opravdu očekával bych trošičku prostě delší, abyste si ten disk mohli postavit třeba na stůl a ten kabel zavést dolů do počítače, pokud ho máte pod stolem, no. To samý je ten druhý kabel, který je teda tam zamotaný takovým tím drátkem, takže to chvilku trvá, než ho rozbalím, ale to je to samý, taky je prostě krátké, ale aspoň tady máte teda tu možnost si to připojit jak do Cčka, tak do klasického samozřejmě. Čím rychlejší máte to USBčko, že jo, tak tím rychlejší bude ten přenos dat, na který se koukneme teda v druhé části toho videa, si uděláme nějaký testy, no a tadyhle už je teda ten samotný disk, takhle pás ze zhora, je tam ochranná folie a pod ní je lesklý plast, který teda svítí v takovém tom vzorku, jako je na té fotce ukázaný, tak a tím, že to lesklý, tak já teďka budu ještě zkoušet, jak moc dobře na tom chytaj otisky prstů a není to tak hrozný, čekal jsem to horší, ten povrch, jakoby je to tam trochu vidět, ty otisky, ale ne tolik, no a ze spoda se mi to teda líbilo hodně, tohle to vlastně celý ten spodek je kovovej a mně se nakonec, já jsem ho ještě pak rozebral, ten disk, to tam nemám na videu, ale otevřel jsem tu krabičku, tak celý ten spodek je kovovej a má tam vlastně termovodivou podložku, která se dotýká toho SSDčka, jinak je v tom normální M2 SSDčko, čili klidně možný ho vyměnit, jo, je tam pod tím základní deska jakoby, do který prostě se normálně zapojí klasický M2 a ta deska se teda stará o to přenášení těch dat a o to podsvícení, jo. Tak a teď se teda podíváme na druhou část, kde se mrkneme teda na nějakou performance, jak ten disk jako frčí. Tady mám Crystal Disk, já jsem právě na mým herním počítači, já jsem zjistil, že já na něm nemám C-čko, já tam mám jenom USB 3 a tohle jsou rychlosti, které teda jsem z něho dostal přes teda USB 3, sekvenční a random, jo, vidíte, že čtení jsem se dostal na nějakých 447 mega, zápis 416 mega, A ještě teda mám tady screenshot a tohle je z notebooku, z EliteBooku, který má C-čkový konektor a má to na Lightningu, takže je to rychlý, ne, teď jsem řekl blbost, to není Lightning, to je to druhý. OK, teď mi to vypadlo z hlavy, ale vidíte, že tady teda dosahuju mnohem vyšších rychlostí, dostáváme se už zhruba k 1 GB za sekundu, zápis 820, jo, samozřejmě ty random, ty malý soubory, tady jako 3568 a tady na tom počítači mám taky zhruba 35 až 40, takže jako tam už to samozřejmě ty rychlosti klesají. Takže to je, co se týče rychlostí. Já vám ještě ukážu, jak vypadá to RGB podsvícení. Mám to tady na videu, protože vlastně ten disk mám dole pod stolem a jak je ten kablík krátký, tak prostě to nemůžu nahrávat.
To podsvícení se prostě nedá nějakým způsobem řídit, ten disk nemá žádný software a přejíždí prostě na něm takhle jako barvy, jo? Takže já říkám, většinou ho budete mít asi někde zastrčený. Každopádně ty rychlosti jsou dobrý, docela se mi to líbí. Celkem mě to jako přesvědčilo o tom a pokud teda máte třeba notebook nebo chcete externí disk, který jako bude dosahovat hezkých rychlostí, a myslím si, že jako už při těch prostě jako rychlostech si dokážu představit, že třeba na tom budu mít Steam knihovnu, jo? Že mám třeba dva počítače a chci na tom hrát jakoby stejné hry, jo? Tak můžete mít jakoby Steam knihovnu prostě na tom jako externím disku a přenášet si to mezi dvouma počítačema. Například, jo, nebo pokud máte nějakou konzoli nový generace a chcete si rozšířit vlastně velikost, že jo, tak můžete i takhle a nebudete čekat dlouho na načítání těch dat, třeba těch her nebo čehokoliv jiného. Takže jakoby dobrý, já hodnotím pozitivně, hodnotím kladně, disk se mi líbí se mi ta konstrukce a samozřejmě se mi líbí i to, že je v tom klasická M2, čili já si můžu pak to upgradenout, jo, za nějaký čas, až prostě budou zase levnější a větší a větší kapacity, tak není prostě problém vyndat ten půlterovej disk a dát si tam třeba dvouterovej do toho a můžu to používat dál, takže to je taky určitě jako dobrý, že to není nějaký proprietální řešení, jo, že tam je v tom normální M2-kovej disk, tak. Takže to je vše z tohoto videa, já se s váma loučím, mějte se moc hezky, děkuju za pozornost a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!